žádnou kazerku, jako v práci, k svačině, teďka chroustám před hodně mrkov nebo něco takového. A kafečníkem, ale v poslední době už bez sladkého. Pak mám normální školní oběd, školní den. Ještě to taky nevím, jako nic takový, že se nezrala. Odpoledne buď si vezmu, když je ovoce, nebo zase nějakou takovou zeleninu, nebo mysličku, to teda hruším. Pak většinou jsem venku a prostě jednu měsíčku a nějaký zeleninový sláš nebo něco. Takže taky není dáce, jako abych musela přibrat tyhle věcí. Já to opravdu já ten oběd potřebuji s ním, když říkám oběd, tak jsem bude jedný takový jídlo a když to přece není takový. Ale já to nesím na pomoci, pro mě to velký, já to nesím. A kolikrát bych měla Jsi hodná. Doběhl přístěh, čas 59. Ona má dobrou